Jo. Tak, protože mám čas, než se nám tady rozhoří kotel, protože zákazník má úplně mokrý dřevo, tak vám tady natočím kotlík. Zapojení kotle DC25S, který jsem zapojil úplně jakoby základně. Tak vám ukážu, jak to tady máme ze zadu. Takže na výstupu z kotle mám jímku pro termostat, který ovládá vlastně ladomat. Pak tady máme bezpečnostní sestavu, to znamená automatické ovzdušování a pojistný ventil 2,5 baru. Dále tady máme manometr, ať vidíme, jaký máme tlak, je tady nízký, protože to samotíhá. Kohout na odstavení kotelny. Vždycky, když je uzavření kotle, tak předtím musí být tenhle pojistný ventil. Jo? Kdyby došlo k nějakému zavření náhlému nebo prostě s nějakým omylem, tak aby ten kotel byl ochráněný proti nějakému tlaku. To samé máme na zpátečce, ať se dá kotelna prostě odstavit. Pak je tam aspoň klasický topenářský filtr, samotný ladomat. Ladomat, vlastně ten zkrat do kotle, který nám žene vlastně tu teplou vodu do mixu, kde nám to mixuje tak, aby nám do toho kotle šla předehřátá voda. Tak mám natrhlé na 45 stupňů a jde to do kotle. To je k tomuhle. Pak tady máme záložní zdroj, kterým zálohuju pouze vlastně to čerpadlo. Když dojde k výpadku proudu, tak se nám vypne ventilátor, který je od kotle, který je daný prostě normálně do zásuvky, takže když vypadne proud, tak se přestane točit ventilátor a zálohuje se pouze to čerpadlo, aby došlo vlastně k propláchnutí kotle, dokud nedohoří palivo. Takže je to stav, kdy to děláme takhle za účelem toho, aby dohořelo palivo, ne aby jsme přikládali. Dál tady máme chladící smyčku udělanou. Kromě teda toho, že jsme tady dotáhli vodu, tak jsme udělali dopouštění toho kotle u manometru, ať se to dá pohodlně dopouštět a hlídat stav vody. Takže pak tady máme chladící smyčku vytáhlou. Je jedno, jestli jakoby to máme výstup na této straně nebo na druhý, to je prostě jenom smyce. Ve schématu od Atmose je to trošku jinak, já z praxe to dělám takhle, takže tady mám kulový kohout, který mám jenom pootevřený, protože není důležité, ať tam ta voda letí rychle, ale ať tam protýká, přibírá to teplo, takže účel to takhle plní. Aspoň topenářský filtr a vlastně samotnou armaturu, která má vlastně svoje čidlo výjimce a hlídá teplotu 98 stupňů. Jak je v kotli více jak 98 stupňů, což by tam samozřejmě za normálních podmínek být nemělo, tak ta armatura zapne a začne vlastně procházet voda z vodovodního řádu vlastně tou smyčkou a vylejzá to tudyma a tady to máme svedený jenom takhle vedle kotle, že tady je šachta. Takže je tady vlastně splněno základní zapojení, kdy máme vyřešený zkrat přes ladomat. Takže tam máme čerpadlo, zpětnou klapicí a termopatronu, která nám vlastně míchá vlastně tu vodu do toho kotle. A co jsem neřekl, a je tam klapka pro samotíhu, takže by to eventuálně jako mohlo být použito jako ochos. Ale to je všechno prostě funkce toho ladomatu, takže ten nám zaručuje zkrátka fungování toho kotle, to, že do toho kotle jde předehřátá voda, až teprve se nahřeje kotel, tak to jde do systému. Je to samotíha, je to dvougenerační barák, takže a tím, že tady nemáme zapojenýho vlastně žádnou další regulaci, nemáme tady akumulačky a takhle, takže jsem tady dal jsem vyměnil patronu, která je k tomu ladomatu dodávána, standardně v něm je 78 stupňů patrona a já jsem vyměnil za 72, která tam je přeložená, tak vlastně, aby se to tady dalo regulovat trošku líp, aby tady byl větší teplotní rozsah a aby se dala udržovat třeba jakoby o něco nižší teplota, aby do těch radiátorů, který je to 50 let starý stávající systém, tak aby do těch radiátorů nešlo zbytečně třeba těch 90, jo, aby se to dalo pohodlně udržovat na mezi 75 a 85, aby se to dalo pěkně
regulovat. Samozřejmě tady ta regulace bude probíhat v podobě toho, kolik se přiloží, jak tak to prostě bude topit, jo. Jo, není tady klasický, jakoby další, tady to je podle mě takový základ, vlastně kde dávám vlastně pojistné prvky, bezpečnostní prvky, takže tady máme právě ten záložní zdroj, máme tady tu chladicí smyčku, to jsme semka dali a tím to končí, jo. V další fáze, co bych normálně dělal, takhle je to podle mě prostě základ a jsem ochotný to takhle udělat, ale určitě standardně pak ještě dělám to, že vlastně za tím výstupem od toho ladomatu ještě dávám vlastně z téhle větve a z té zpátečky vlastně dávám mix, další vlastně SBčko, nějaký smyšovací ventil, jo, nějaký mísení, jo, klasický dávám termostatický mísení, prostě, kde máme stupnici a můžu si tam navolit, jak teplou vodu chci mixovat do radiátoru a tím už dělám nějakou základní regulaci pomocí tohodle. Jo, do radošu v té chvíli nemusím posílat 80-90 stupňů a třeba 60. Jo, takže to je další základní taková regulace, kterou standardně tam dělám. Ale tady je to takhle. Tady to máme v kombinaci s plynovým kotlem, takže vám ukážu ještě ten plyňák. Plyňák je za zdí. Jo, zákazník bude používat buď jeden nebo druhý, zase skrz jednoduchost a provoz vlastně. Jsme tady dávali ten kotlík na plyn, který jsme tady přepojovali tímhle způsobem. Tady není moc vidět, ale nějak to vydržíte se mnou. Jo, nebyly tady kuláky, ani jeden uzávěr tady nebyl na tom, takže my už jsme to tady osadili vlastně uzávěrama, tak ať se ten kotel dá odstavit a servisovat. A pro případ, že by se podařilo někomu zavřít jeden kout i druhý a vlastně pustit kotel. Takže tady samozřejmě jsme dali i pojistný ventil, který nám ten přetlak upustí a nestane se žádný průser. Jo, zákazník si to bude ovládat tak, jak to je teďka připravený, že vlastně topí v kotli na paliva, takže tenhle ventil si prostě zavře, aby se to nehonilo semka do toho plynového kotle. Je to zapojený samotího, takže jsem tady nechtěl dávat žádný zpětný klapice a takovéhle věci. Takže se to prostě odstaví takhle jednoduše pákou a jdu topit prostě v atmosu a víceméně se tady bude topit v atmosu a ten plyňák je tady jako taková záloha nebo nějaký přitápění, jenom malý. Takže to nebude, že by tady člověk musel kolem toho pořád lítat, takže jsme to udělali tímhle způsobem a obráceně, jo, pokud budu topit v plyňáku, tak tady otevřu ten kulák a na druhé straně u atmosy ten jeden kulák zavřu, tak ať se mi to zkrátka netočí přes ty kotle, ať si to tlačí do těch radiátorů. Tak, jste se mnou teďka se mohli podívat na takový základní zapojení kotle Atmos. Samozřejmě, jak jsem tam mluvil o tom druhém mixu za ladomatem, že to mixuju, že to standardně ještě tam dávám nějaký mix, se kterým ladím vlastně teplotu, kterou pouštím do systému, tak samozřejmě jsem to myslel s čerpadlem. Jo, musí tam být normálně nějaký termostatický smyšovací ventil nebo nějaký jiný ventil, který nám tu vodu bude mixovat, ale určitě za ním musí být vlastně čerpadlo, který nám tu mixovanou vodu bude tahat do toho systému. Nestačí jenom ten mix, na to si dávajte pozor, protože když to čerpadlo tam nedáte, tak ono to bude mít tendenci vlastně chodit jenom v tom okruhu, v tom kotlovi a buď to nebude chodit přes ten další mix, buď to nebude chodit vůbec, anebo jenom málo, takže ten kotel bude padat do útlumu, protože bude natopený, přetopený, jak vychladne, tak se zase jakoby uvede do chodu a takhle pořád dokola, aniž by vlastně to topilo do domu, anebo to může fungovat, ale málo, jo, že to bude vlastně nedotápět ten dům, nebude tam ten průtok, který by tam měl být a to prostě se vyřeší tím, že tam čerpadlo. Jo, bývá to častý problém. Takže řešení je takovýhle, takže prostě nestačí trojcesták, počítejte s čerpadlem. Tady je to případ, kde to opravdu je absolutně jako základně zapojený, protože
prostě finance, což já chápu, tak prostě každý to nemůže vybombit prostě krásně. Takže i takhle vím, že to prostě funguje. Samozřejmě teďka už sedím v autě, už jsem od zákazníků odjel, všechno funguje jak má, radiátory všechny topěj, takže budou spokojení, jo, to jako jo, ale samozřejmě umím a rád to dělám trošku jakoby sofistikovanější. Takže to je k tomu zapojení asi, co jsem vám chtěl říct. Je to takový rychlý videjko, protože dlouho jsem nic nevydal, je strašně málo času na to vlastně, což o to točit bych ještě čas jakoby tak nějak si našel, jo, ale pak to sestříhat to tak, ať to do sebe zapadá, ať z toho něco máte, tak to už je věc druhá. Využiju toho, že vám natáčím tohle video a musím se omluvit všem, co mi píšou na e-mail, protože pod videa vám v popisu uvádím e-mail pro nějakou případnou komunikaci. Nestíhám odepisovat. Jsou to sofistikované dotazy a žádosti o nějaké vypracování a samozřejmě tohle zabere strašného času, tak aby to opravdu bylo všechno správně. Za začátku jsem se o to snažil, ale rychle jsem pochopil, že tohle to stíhat nebudu. Takže to bohužel nestíhám, ale ani odepisovat nebudu. Co chci udělat, tak je využít těch dotazů, těch vašich konkrétních, a spíš udělám nějaký video, kde budeme vlastně ty dotazy zodpovídat, a tím, že to neodepíšu na e-mail, tak se z toho, a dám to jako video, tak se z toho bude moct vzít nějaký informace víc lidí. Děkuji za komentáře, některý jsou určitě inspirující pro ostatní, že si z toho něco můžou vzít, to jsem rád, že to takhle funguje. Pro tohle video je to všechno, já doufám, že se vám brzo ozvu, pište mi do komentáře, o co byste měli zájem i nadále, já to kontroluju, prostě si to čtu, a o co bude zájem, o co uvidím, že opravdu by mělo smysl natočit video, tak na to se zaměřím. Mějte se pěkně, ať se vám daří a ahoj.